kapitola 0 až 20b, strana 14, cvičení 3. Přečteme si zadání. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. No a já si myslím, že už mnoho z vás do počítadlo u těchto příkladů používat nemusí, že to zkusíme spočítat z hlavy. 18 rovná se 11 a kolik chybí do 18? 7, to víme z hlavy. 18 rovná se 8, tady to můžu udělat s přechodem desítky, do 10 Mě chybí 2 a do 18 ještě 8. 2 a 8 to je 10, její dát, to mě taky mohlo napadnout hned, že 18 rovná se 8 plus 10. Další příklad, 18 rovná se 5 plus, tady bych zavolal na pomoc odčítání. 18 minus 5 rovná se 13. Ano, 18 rovná se 5 plus 13. No a poslední v první řadě: 18 rovná se, rychle použij odčítání, rovná se 16. 18 rovná se 2 plus 16. Takže, kdo potřebujete dopočítadlo? Použijte dopočítadlo. Kdo to víte z hlavy? Počítejte z hlavy. Kdo to chcete počítat přes desítku? Počítejte přes desítku. Kdo si zavolá na pomoc ke sčítání očítání? Zavolejte si očítání. Nějak to udělejte, hlavně když to budete mít správně.